Lahůdko mezi hračkami je vysokozdvižný vozík. Jedná se o hračku pro děti, vyrobenou vyloženě na hraní, protože je vyrobená z tvrdého bukového dřeva. Jedná se o ekologickou hračku, protože povrch je pouze vyleštěn a povoskován. Zachovala si proto krásný přírodní vzhled. Má jednotlivé díly jsou pohyblivé, to znamená, můžeme s lyžinou jít nahoru i dole, můžeme sundat krásně paletu. Jednotlivé díly jsou krásně propracovány. Vysokozdvižný vozík lze použít i jako krásný firemní reklamní předmět. Je to hračka, která odolá mnoho nárazům a lze ji zakoupit na e-shopu www.soli.cz.